Takže tady ten celý part bude noční šichta, protože chceme vám ukázat, že noční rejdy jsou úplně nejvíc v pohodě. No. Já jsem zapro všechny tři, to si děláš prděl! Zdravím všichni, tady je Malfice, zda já vás vítám u 20... A dost. 26. části naší gameplay série Who Escaped from Tarkov. Stali s těma dvouma debilama, co si toho dělali, kurva prděl. Jo. Andy a Viper, vole. Mrtky. Jo. Jdeme noční vidění, nelečenč, ale jste huby, vole, jedem. Jak to, že to nemáš jako nandaný na očích, ty sráči? A jak to, že máš half masku, low budget, jako face cover? A kde máš kondory? A jako to AKčko? Tak Andy mu pomůžeme udělat ten úkol. Jo, ty skurvený fajly, co jsem dělal minulý díl. Jdem, borci. Ale tady jsme tě popravili přímo, nechceš to zopakovat, vole. Ne, to jsme, kurva. Počal, on je den, proč je den? No to za chvilku spadne slunce, neboj. Ukaž, jak to vypadá, vole. No. Já jsem ale spadnu dolů. To je smutný, jo. Ne, že bych se bral všechno dobrýho. Je tady jsou všechny mrtky, jo. Jako by to tady někdo vybral. Aha, já mám metamunici v dramovém zásobníku. Let's go. BSK. No prosím tě, přestaň si vymýšlet, jo? Tak já mám ten dramový zásobník hodin, víš co? Já se jen z toho vydám ty náboje, dík. Co? No tak to mě je hovnu. A našel jsem Night Vision ještě, ten co vidíš jednou dírou ven. Prostě jedno křivý oko. Jo tady starý, to jsem udělal už. Tady to je jaký dokumenty? Taký Oli, cargo documents. Že to máš jako Jo, to mám taky. No tak, aha, já si myslel, že to Andy nemá. Dobrý, tak my potřebujeme ty Oli cargo documents, no. Ne, to hluba. Jako databáze 2, pár. Jo, jo. No tak na to potřebujeme klíč, no. Nevadí, tak jdem na grafiky, jdem na grafiky. Tak ten klíč mám, tak možná potom někdy další. To je ale pecka. No já měl jste říct, že potřebujete, že to je pár zbyla. To je pár 8. To je cepil, si jo. Musíš se nef! Trvo sáči! Tudy, volové. A tady je kasa. Kdyby si ukop palec, ty vole. To je v píči. No nic, jinočenč nic nebude, no. Vůbec nic se tady neděje. Tady probíháme už půl hodiny, jo. No. Skoro. No, nic se tady prostě neděje. No, prostě klasika. Healy mám tohle, dobrý, šití. No máš všechno, jdeme. Armor, healy, hey, Viper, už jdeme. Já nakouřím normálně, vole, v té hře. Já teď už byste fakt mohl mít, ne? Hej, já už je čas. Ne, asi, TTV čeká, vole. Tak nemluví, ne? Bude tvrdý. Čekáte v půlnoci, doufám. Ne, čekám, ne, v půl jedný. V půl jedné. No, tak ty vole, takže nejdem Night Vision. Co? Nebo jo? No jo, v půl jedný ráno. V půl jedný ráno. Neumíš hodiny? No, a ty TV, jo, je tam, dobrý. Tak ho stihnem. Pecka, jdeme na to. Jede. Co ti je, vole, jedem bomby. Stumbly ještě, jako. Já vím, že ten internet stojí za hovno, ale... Aha, jsme v bunkru. Pecka. Nebo v budově. Tady, tudy jde. Jsem... To je to smá, kurva. Jo, ne. Takže tohle je reserve. V noci. To hra úplně poprvý v noci. A jdem tam přesně na druhou stranu potřebujem. Ti dobře.
Já bych řekl, že mu je dobře. Ne, počkej, už jsme hráli v noci, ne? Tady u toho vlaku budou mužovi hráči. Co tu je? Jde nahoru. Sráči. Sře. Bude být akurát na nasilna, vole. No. Ale já to neumím vyskočit, dobrý. Strašný kotka tady to, ty vole. Jako slyším. To je nad náma, slyším dřevo. Myslíš? No tak jdeme ale tím párem, že? On tady může přijít tudy. Tady doprava, no. Přes vodu se nám nechce, ne? Nebo jo? Budeme muset. A tady není voda. Tady není voda, tady je přímo to tlačítko, který musíme naštěvat. To vidím. Týpek tam je vzadu. Já restornu power, jo? Já ho tam vůbec nevidím. Granát. Kde je Viper? Já jsem tady napravo u těch, u toho zapínání. Já ho vidím, je tam vzadu za sloupem. Je po něm! Ještě druhý tam je. Vpravo od dveří. Zdrž doprava. Co to kurva je? Co to měl na hlavě, vole, ten sráč? Tady. No tak když nejde. Tak on už má loot, že jo? Oni jsou vybraný tady si týpci. Co, jak jste na tom? Totálně plnej jsem. Já skoro taky. Tak dobrý rezervy. No. Říkám no, noční šichty, vole. Dáme ještě jeden. Tak změna plánu, protože v rezerv, víš co, to bylo trapný v noci, víš co, tam se nic nedělo, ale jeden kill. Prosím tě, jdem na custom, víš co, tam to bude happen jako prase. Ha? Jsem tak happy. A Viper nic, ne, úplně neutral. Tak custom zvrcí. My tu stežku, vole. Jak svítí, ne, ta stežka, úplně nahne. Teď doufám, že tady bude boss s tím těžkým kulometem a bude ho ovládat. Já bych ho ovládnul. Kde jste vy? Na kolejích. Já už tě vidím, jdeme. Jdem vylutit tady napravo tu staveniště. No? Tu staveniště. No? Ty jsi dole nebo nahoře? Já jsem u další stežky. Ten je za náma, takže on řekl, že to tady jdeme my vylutit, ale přitom jsme tady jenom my dva, on je pozadu. Miro, po mě střílí. Jsem mrtvej. Miro, po mě střílí. Jsem mrtvej. Děláš prdel, ne? Já jsem tady v té místnosti. Jo, já jsem dole. On umřel nahoře? Tady běháš ty. Jo. Jsem já, jo. Kde seš? Andy? Kde seš, Melfi? Ty vole, ti blbne net, ne? Nebo co? No, mi na chvilku vypadlo. Kde seš, Andy? Já tady běhám. Abych tě nezastřelil. On je u těch schodů, já jsem kousek u schodů. Za zíčkou. Zařvi. Jo, dobrý, to jsi ty. Jsem mrtvej.
Ty krávo. Pojď jen jedu to na tobě, vole. Jak to, jak mě zabil? Tak to by bylo pro dnešní díl vše, tak děkuji vám všem moc za sledování. Pokud se vám dílo líbilo, nezapomeňte dát like a komentovat a pokud se nelíbilo, tak určitě zvažte. A do další části zatím čus, borci. Čus. Čus.